Bez pochyby nejsledovanější ostravskou dopravní stavbou současnosti je první etapa rekonstrukce Svinovských mostů. Měsíc duben přináší další změny, které se dotknou jak individuální, tak i hromadné dopravy v prostoru tohoto důležitého uzlu a v bezprostředním okolí. Vzhledem k realizaci a posunu té stavby jejím časem dochází i k tomu, že budeme začínat opravovat více spodní část pod samotnými mosty. Řidiči, kteří dneska používají objízdné trasy 17. listopadu, dálnice nebo ulice Francouzská, Porubská, tak se pro ně nic změnit nebude v samotné dopravní situaci, ale řidiči, kteří používají objízdnou trasu až poslední, to znamená ulici Bíloveckou, tak dneska poznají, že spodní část ulice Bílovecké pod samotnými Svinovskými mosty se od 20. dubna bude opravovat, a to z důvodu toho, že tam bude nová výstavba dvou okružních křižovatek, budou zde vznikat křižovatky, a to tak, aby co nejméně omezili řidiče v jejich dopravě. Takže řidiči, kteří pojedou po této objízdné trase směrem na ulici Bíloveckou, pojedou po určitém objezdu, takovým bypassu, tak, aby mohlo vzniknout nový kruhový objezd a nebyli omezeni ti, kteří pojedou ze Svinova a pojedou na Svinovské mosty, tak využijou už nově vybudovanou ulici Petrkovou, která bude sloužit právě jako objízdná trasa, a to nejenom pro individuální auta, ale i pro městskou hromadnou dopravu a pro regionální dopravu. Jednou z podstatných změn tady bude přestěhování celého komplexu autobusových stanovišť pojmenovaných jednotně Svinov Mosty – Dolní zastávka. Toto autobusové stanoviště, na kterém se právě nacházíme, bude již městskou dopravou a příměstskou dopravou nevyužívané a všechny autobusy budou zastavovat pod Svinovskými mosty na straně u Hornbachu. Dubnové změny se nedotknou tramvajové dopravy. Trať zůstává nadále jednokolejná, nijak se nezmění její režim, stávající zastávky ani jízdní řády. Podobně jako tomu bylo doposud, budou na autobusové stanoviště pod Svinovskými mosty zajíždět pouze některé autobusové linky, některé budou zajíždět přímo až na nádraží Svinov a zastávku pod mosty vynechají a některé zase využijí tuto zastávku pouze v opačném směru. Rád bych ještě připomenul, že bude nadále platit nová autobusová linka číslo 42, která pomáhá cestujícím dopravovat se z porubského sídliště přímo k nádraží Svinov, tak aby překonali tu problematickou stavební část. Od 20. dubna vstupují v platnost nově aktualizované jízdní řády. Už třetí takovýto dodatek bude obsahovat jízdní řády všech linek projíždějících rekonstruovanou zónou, tedy včetně těch, u nichž k žádným změnám ani posunům nedochází.